Ahoj, v tomhle videu se podíváme na 4 páteřáky rakouské značky Compedel, která patří ke světové špičce v ochraně zad při jízdě na koni. Co mají všechny 4 společného? Všechny využívají vlastní patentovanou pěnu Compedel, která v testech obstála jako nejlepší na trhu a absorbuje až 93% nárazové energie. Dále jsou prodyšné díky perforaci a navíc jsou plně pratelné, což ocení každý, který v sedle tráví více času. Teď se podíváme na každý model zvlášť, od nejlehčích ballistic vest až po závodní safety vesty s nejvyšší certifikací. Začneme modelem Ballistic Flex Fit Slim, vestou navrženou speciálně pro ženskou postavu. Má úzký střih, je extrémně lehká a díky pružným materiálům se automaticky přizpůsobí tělu bez jakéhokoliv nastavování. Díky perforaci a vzdušné síťovině je krásně prodyšná, takže i při delší jízdě v teplejším počasí zůstává komfortní. A co je zásadní, Ballistic Slim poskytuje největší ochrannou zónu, která chrání záda od krku až po kostrč. Ballistic Flex Fit Regular vychází z předchozí konstrukce, ale je univerzálnější pro ženy i muže. Obléknete ji a díky chytrým materiálům se přizpůsobí vašemu tělu. Stejně jako model Slim je lehká, prodyšná a poskytuje plnou ochranu zad od krku až po kostrč. Ideální volba pro každodenní tréninky, terén i pohodové výšky. Pokud chcete něco pevnějšího, ale zároveň nastavitelného, podívejte se na Safety Vest Ultra Vario. Tahle vesta se nastavuje ručně pomocí suchých zipů, takže si ji doladíte přesně podle své postavy. Je pevnější, ale díky perforaci a síťovině zůstává dobře prodyšná i v teplejším počasí. A hlavně je certifikovaná podle nejpřísnější evropské normy úrovně 3, což je požadavek pro oficiální jezdecké soutěže. Ultra Vario je skvělá volba pro všechny, kdo chtějí precizní nastavení a maximální jistotu. Na závěr tu máme Safety Vest Ultra Fit, závodní model, který přináší maximum bezpečí i pohodlí. Má měkký ergonomický střih, pružné boční části a perfektně se přizpůsobí každému pohybu. Díky perforaci a síťovině zůstává prodyšná i při náročném výkonu. A stejně jako Ultra Vario je i tahle vesta certifikovaná dle nejpřísnější normy pro jezdecké soutěže. Výkonnost, ochrana a komfort bez kompromisu. Ať už táhnete po lehkých ballistic vestách nebo po závodních safety modelech, u všech 4 modelů se můžete spolehnout na důkladně prověřenou ochranu zad, promyšlený komfort při nošení a kvalitu, která vydrží. A proč značka Compedel? Protože má v oblasti ochranných vest více než 25 let zkušeností a za tu dobu získala přes 30 mezinárodních ocenění. To poslední přibylo v roce 2024 na veletrhu ISPO, a to za dětskou verzi Ballistic Flex Fit Junior. Pokud hledáte vestu, která vám sedne, vydrží a především ochrání, Compedel je jasná volba.